se, já si to budu Šivrejka a dneska tady budu další Šivrejko z Minecraftu. Dneska se společně podíváme na jednu novou mapu, která vyšla teďko nedávno. Tato mapa se jmenuje Home Decorating. V této mapě budeme mít spoustu různých toolů, se kterými prostě budeme moci dekorovat různý baráky. A máte tady spoustu vytexturovaných ve 3Dčku prostě spoustu různých věcí, který vlastně můžete vydekorovat svůj vlastní barák. A máme tady spoustu prázdných i baráků, takže bude to suprový, dostat to těším, zkoušel jsem si to, jak to funguje, vypadá to fakt suprově, všechny ty různé věci si můžete dekorovat do různých barev, můžete to otáčet, zvětšovat, zmenšovat, i to luxus. Nečekal jsem, že to bude takhle zajímavý, takže jsem na to hrozně moc zvědavý a pokud se vám bude video líbit, nezapomeňte hodit like, když tady bude 800 likeů, tak bych z tohohle natočil ještě jedno videjko. Dneska bych si chtěl vydekorovat přízemí v jednom tom baráku a pokud by tady bylo těch 800 likeů, tak bych natočil další pokračování, ve kterém bychom si vydekorovali celý další patro. Takže teďko se koukneme teda na nějaký menší tutoriálek, co nám tady ten cápek bude říkat. Oh, hey there, fella. They call me Observer Joe. It's my job to make sure your Denmark experience goes as smoothly as possible. V podstatě tady nám prostě vysvětlí všechny možné věci, co tady můžeme dělat, takže aspoň to uvidíte, co a jak můžeme dělat. Here at Denmark, we're developing a luxury line of furniture. Luckily for you, you get to try it out. Here, take this. Získali jsme tady nějaký světlo. How about you use that box to place it on the floor? Right there on top of the orange wool, we'll do fine. Můžeme to prej položit tady na tohle tu oranžovou vlnu. Takže to položíme. Vypadá to takhle. Musím říct, že to luxusně vytexturovaný. Neříkejte, že ne. Je to fakt super. To se mi prostě hrozně líbí na těch mapách. No a teďko dostaneme různý tooly, se kterými právě můžeme používat právě, nebo můžeme jakoby s těma těma věcma prostě nějak jako s těma hejbat. Toto třeba například je move tool, se kterým můžete třeba takhle posouvat různé věci. Třeba to posuneme takhle sem. Paráda. Teď máme rotate, klasika, že můžete prostě otáčet ty věci. Což je taky paráda, si myslím. Teď tady budeme mít tool na to, aby jsme teda mohli zvětšovat nebo zmenšovat. Přištěte na to, jak to může být velký. A nebo jak to může být zase na rozdíl úplně malinkatý. To je prostě paráda, jak to můžete jako zvětšovat, zmenšovat. Mně se hrozně líbí. A jako kampy poslední. Jo, to je jasně, to je na barvu, čušte na to. Vy si můžete takhle rotatovat barvu, aby měla prostě jinou barvu ta lampa nebo cokoliv jiného, třeba gauž si můžete udělat jako aby měl jinou barvu. Myslím si, že tohle je hodně hustý. No a my jsme, teď nás to teda portlo tady do nějakého obchodu, který se jmenuje Denmark. OK. No, nicméně, takhle ten Denmark vypadá. Zajímavý obchod. Máme tady různé věci, do kterých můžeme v podstatě házet, jakoby, čím tady můžeme jezdit, třeba autíčka a podobně. Už to troubí dokonce samo od sebe. No, kola tady máme, ale my nejdřív musíme sehnat samozřejmě nějaký věci, právě ze kterých bychom to právě mohli jako získávat. Takže co máme? Welcome to Denmark. For convenience sake, you can use our Denmark Express delivery service anywhere, anytime. Just give us a call. Feel free to browse and shop while you're in the store. Bože, OK. Express Delivery Tool, to je tool, který máme teďko v ruce. V podstatě tímhletím si jakoby automaticky hned prostě získáme věci, které si můžeme položit a podobně. Což je docela fajn. Potom tady teda máme katalog, ten bych celkem bral. Mě by zajímalo celkem, jo, 18 stránek, aha. Tady jsou takovýhle věci. Nic moc mi to teda jako tady jako neukazuje. No a nevadí, my si teď momentálně vezmeme asi tu. Vezmeme si tady takhle kolo, jednoduše. A pojedeme tady do nějakého našeho prvního baráku. Musím říct, že těch baráků je tady strašně moc. Že je to prostě suprový, jak to tady máte, takhle, že si můžete vybrat jakýkoliv chcete barák. A zároveň tady máte jeden barák hned takhle na začátku. Než mě jich zastavíme, tak je to teda show barák, ve kterém si můžeme podívat, jako jak v podstatě to může být krásně vydekorovaný. Což je celkem paráda, třeba tady na to můžete krásně takhle sedět, jo, tak jaký fajn. Pak tady máte třeba tu jídelnu, máte tady takhle gauč, mě zajímalo, jestli fakt funguje ten cycle tool. Oh! Vy se takhle můžete
O, ty kráso, tak takhle vydekorovat jsem to teda nečekal, že to jde vydekorovat, OK. Tady máte stoly různý, o, ty kráso, OK, tak takhle jsem to teda nečekal, to ani dekorovat nejde, dobře. Co tohleto, o, kytka, wow, dokonce fontána, to si děláš legraci, ne? Ty kráso, no tak tohle jsem třeba vůbec jako nečekal, tohleto, OK. Ba bonsai malá, oh nice. To je takových věcí, co tady můžete mít. Koš, dej nechám koš. Mě by zajímalo, jak to vypadá nahoře ještě. Oh, televize, dá se? Ne, televize se nedá měnit. A co akvárko? Akvárko se taky nedá měnit, to je taky docela škoda. Nevadí. Nicméně, pokračujeme teda dál, ještě se koukneme tady třeba sem, jasný. Oh, to je hustý, tady máte asi nějaký customizovaný ty. Oh, sprcha! Customizovaný obrázky. Můžu vlézt do vany? Můžu, ale jenom do ní někdo přímo jako prolejzám, to je docela škoda, že si v ní nemůžu třeba sednout. Můžu toto, funguje to? Já. Yeah. Nikdo nic neviděl, já jsem to zničil. OK, radši zdrhám. Radši zdrhám, ještě mě tady načapou, jak jim to tady ničím a bude to špatný. Místo toho si radši půjdeme vydekorovat svůj nějaký vlastní baráček a mně se tady líbil jeden takovejhle. Ne, dovidíte jaký. Tenhle ten baráček se mi tady líbil. Takže sem zajdem a rovnou se ho celý vydekorujem. Máme tady právě taky i takhle krb, což se mi hrozně líbí. Tady bych chtěl třeba udělat nějaký hezký posezení. Tady bych třeba udělal jídelní stůl a tady, no, tady třeba jakože ani ne, ale kde bych jsme udělali třeba kuchyň. Tak uděláme kuchyň tady i s jídelním stolem. Pokud se mi to sem teda bude vejít, spíš si myslím, že asi ne, ale uvidíme, no. Tady bychom udělali nějaký dekorace, to samý tady, anebo tady uděláme jídelní stůl, když to je teda takhle jako na tom začátku, ale tak to vůbec nikomu nevadí, že jo. Takže jo, tady si zavoláme teda ten express tool, děkuji, a vezmeme si nějaký věci, takže to nechcem, lightning, to zatím teda dělat nebudem, kitchen, tak, cabinet combo box, cabinet box, sink box, dobře. Pšenici, proč mám sakra pšenici v ruce, to by mě celkem zajímalo. Dobře, budeme to tady teda placeovat. Oh! Dobře, takže takhle. Kabinet, sink box. Oh! Dobře, tak počkej, kombo si dáme sem. Tohle si vložíme takhle. A ještě takhle. Myslím si, že takhle na začátek by celkem ta kuchyně asi i stačila. Úplně celkem v pohodě si myslím, když možná ten kombo dáme sem, kabinet box dáme sem. Potřebujeme to asi dá otočit, počkej, rotate tool. Jejda, to jsem třeba jako zrovna jako ani udělat nechtěl, ty kráso. Sakra, katalog dáme do háje. Dobrý, už jsem to tady spravil, takže v cajku. Takhle to asi necháme, budu to sedmý jestli takhle otočený, předpokládám, nebo možná. Ne. Já nechci tohoto otáčet, já chci otáčet tohoto. Počkej, kdybych to otočil takhle. To by možná bylo akorát. Otoč se, takhle buď. Hej! On to otáčí za mnou. Já chci ze mě legraci. Ne, dobrý, už je v cajku. Tak, takhle si myslím, že možná by ta kuchyň asi jako celkem stačila, si myslím. Můžu jí měnit, nemůžu ji nějak měnit, dobře. A pak tady teda sink box, jestli to je tohleto. V tom případě ta kuchyň by asi možná takhle jako stačila, pokud se teda tady ještě neukážou nějaký další jako jiný věci. Grill box, picnic table, lawn lamp. Dobře, wicker table, parasol. Což to je, jak můžete dělat všechny různý další věci, jo. Televize, laptop, co máme ještě v tom spodním? Bar counter box? Počkej, bar counter, to bychom možná teoreticky mohli udělat. Ne. Nechci, nic takového to nechci. Takže to tam vrátím. Living room table, couches, colorful chair. To bychom teoreticky mohli jak si sebrat, počkej. Takže, když tam vezmeme teda ten table box, to si dáme sem. A musíme se tím pro... Jo, jasně, ten jsem tady chtěl. Takže to prosím tě otočeno, díky. Potřebuju gauč. Potřebuju někde sebrat gauč, takže living room, to tady vrátíme.
Couches box, ano, to chci. Ten gauč bych tady teda prosím rád placenul. A proměníme si ho na hnědej, nebo takovýhle černej. To by nemusel být taky špatný, ale problém je teda to, no, já to asi udělám takhle v této variantě jenom, jo. Protože bohužel tady asi jiný teda gauč není, což je teda velká škoda. Takže takhle a takhle. Teď to musíme jenom počkej, to jsou ty židle, to jsem teda přesně jako nechtěl, takže ty židle dáme. Jaj, já jsem vyhodil i tohleto. Jaj. Takhle, takhle, takhle a takhle. A jeden ještě posadí sem. Dobře, takže teďko to jenom vyměníme. Ještě takhle. Good. No to jsou jako jenom židle, to je takový naprt. No nevím, jak to tam měli teda udělaný oni, ale já si tady teda asi evidentně udělám asi jenom takhle nějaký židličky. Tenhle ten si tady nechám a sem si dáme gauč, nebo gauč, takhle hezký křeslo, aby se neřeklo, a bude to asi hotový. Bohužel jinak to teda udělat nemůžu, no. Nejsem nějaký hotovej tady designer profík, to fakt jako nejsem, no. Ale nevadí. Hele, stereo sound appliances televize box. Možná bychom tady tu televizi ještě mohli někam placenout, aby jsme se mohli na něco koukat. Třeba takhle hezky do rohu televizi. I když to vypadá divně. Spíš možná sem. Sem? Ne. No. No. Tak budeme mít takhle televizi, jo? Dobrý, necháme to takhle na zemi. Prostě degeš jsem v tomhletom, fakt že jo. Bedroom, to ještě řešit dneska nechcem, bathroom taky ne. Bookshelf, fish tank, no, to by si tam mohli taky dát. Ten, to akvárko. Jenom teda jako nevím, kam bychom si ho jako placenuli teda. Kam bychom si ho dali akvárko? Na tohle se vykašli a dej si sem akvárko. Paráda. To je nice, to se mi líbí. Tak, a teď chceme tady už nějaký dekorace, aby jsme to teda dodekorovali. A pak jsme chtěli taky ten stůl s těma židličkama. Takže, to je tohle. A boxík, počkej, to bylo někde dole. Table box, jasně. Takže ty stoly. Table box, to jsem chtěl dát teda sem. Cycle tool, takže takhle. Otočil jsem to a židličky si sem dám. Nevím, kolik si jich sem dám. Dejme tomu, že bych to tady měl jenom pro mě a pro Maky. Takže asi takhle. No, aby se neřeklo. Teda jako je to teda divně nadekorovaný, aby se neřeklo. Tak to ještě tady uděláme jinak. Dáme to ještě blíž. Zpátky. Jo, to je lepší. I když jste, je to takový zvláštní, jako, no. Nevadí, já na tomhle tom, na tohoto jako nějak extra nejsem, jako v tohleto dekorování. Tohleto není moc moje velká parketa. Dobrý, hele, koukneme se ještě nějaký další dekorace, co tady ještě teda jako vůbec máme. Appliances, computer, stereo, jasně, co je tady dole? Bookshelf, details, bar counter, tak ten ty detaily, ty jsem chtěl se kouknout, to bude, jasně, to je tohleto. Takže to dej pryč. A my to dáme, já jsem to chtěl dát tady někam do rohu. A sem do rohu. Chtěl jsem si tady nechat třeba takhle kytičku, jasně. A chtěl jsem si někam dát malinkatý stoleček. Třeba sem, ano. A na to si, no, právě problém je, že na to nemůžete nic placeovat. To mě teda celkem štve, že nemůžete na to nic dávat. Co bychom si tam teda dali? Co bychom si věšák, to asi ne, tak takovouhle kytičku můžem dát. Tady dáme nějaký detaily, tak co bychom dali zase sem. No tak tu kytku asi jako předpokládám, že ne. Fontánu taky nechci. Tyjo, tak tam sem dáme koš, aby se neřeklo, jo. A sem dáme teda ještě nějakou kytičku, třeba taky takhle tohleto. OK, no jednoduše lidi. Máme to teda trošičku vydekorovaný, nej to teda zase jako nic moc extra. Ono, jak jsem procházel ten barák, tak jsem si myslel, že ono to jako bude vypadat jako, že to bude docela jednoduchý. A až teďko musím říct, že to je hrozně těžký, jak to takhle tady vybíráte všechno pomalu, ale jistě teďko vám to do toho nesedí. Je to totálně na prd.
Ještě mi tady napadlo, že bych tam možná zkusil tady ten grillbox nebo takhle něco venku ještě dneska. Grillbox. Oh! Tak to je ale dobrý, ten se mi líbí třeba jako ten grill tady. A nebo picnic table. Oh, tak to je topka. Ten vypadá dobře. Ten vypadá hodně dobře, to bychom třeba mohli dát takhle. A lone lamp. Takové lampičky. Oh. Jasně. Takže bychom to třeba dali takhle. Wow. No, tak to je ten grill, to se mi teda celkem líbí. To je fajn, to se mi hodně líbí. Ale tak lidi, já myslím, že pro dnešní videjko to krásně stačí. Vydekorovali jsme si přízemí našeho krásného baráčku. Příště bychom si když tak vydekorovali první patro. A nebo něco jiného, to uvidíme. A asi tak, my se uvidíme někdy příště a zatím se mějte. Tak jo, čus.